Já se dívám na video, kde přijel týpek a má místo bodyguarda robota s 360 kamerama a skvérama a on tam normálně ten robot seriózně fakt kráčí a nikdo se tomu vůbec nediví. Čaucku diváci, vítám vás u dalšího normálnějšího videa. Dneska se máme na Fed distázem. Damn, that's interesting. Interesting. Zajímavé. Dámy a pánové, přeji vám příjemnou zábavu. Nezapomeňte to sdílet mezi kamarády, to vám řeknu ještě na začátku videa, ale teď byste to mohli sdílet. Dejte like. Sedeš na to, viď? A cítíš se drsně, že jo? Že se na to vyprdl z toho. To je jedno. A ty jsi ho dál. Dík. Jdem na to. Každopádně budou to zajímavá videa, opět velice zajímavý videa z internetového prostředí, které vás vyšlou na cestu humorem, vole. Cože, ho chudívej se, vidíte to, vidíte to? Kačer Donald je skutečný. Ne, kecám, jsou to nějaký giant slepice, který našli v Novém Zélandu. Jsou tam stopy po giant slepicích. Protože nevím, co znamená moa anglicky. Ale představme si, že je to hafo slepice. Tvoje respekt. Strhneš ten úbrus. Jak nečekané. Zkus vylej to víno. Tak ti tady někteří dej do... What? To je nějaká nehybná matrace. To bysme potřebovali z Janí taky, protože kdykoliv se převalím v posteli, tak Janí poskočí o 10 cm, párkrát už skončila na okně a nechtěně otevřela ventilačku svýma žebrama. Luxusní matrace. Odraz slunce na Pacifickém oceánu, viděno z Marsu, z vesmíru. Co hledají? Zakázané látky! Ty vole! Tak to jo, hochu, jsem čekal nějaký tatranky, tajný, vole, pašovaný, bezdaně, schovaný sušenky, šlehačky Nutelly, fejkový ty vole, Adidas. A on je tam medvěd. Ve vedru, chudák. Ta paní zavřela medvěda ve vedru do auta, když šla nakupovat. Má ho přivázat normálně k obchodu chvíli. Nebo ho vůbec nebrat sebou. Cože? Nějaký King of Bahrain dorazil do Dubaje s jeho robotím bodyguardem, který má v sobě 360 kamer a pistole. Počkej, vole, co se to tady do prdele děje? Jsem se posunul v čase teďka, nebo co ty vole? Já se dívám na video, kde přijel týpek a má místo bodyguarda robota s 360 kamerama a skvérama a on tam normálně ten robot seriózně fakt kráčí a nikdo se tomu vůbec nediví. Nebo jako v tom někdo je, nebo to je fakt funkční bodyš robot? Nebo jako, já jsem teď nějak nepobral, já vím, že se to jako testuje tyhle věci a všechno, ale tohle je trošku, co to je za vál. 360 kameras, no, jakože může to být 360, jakože je dokola, nebo 360 kameras, kamery. To ale jako... Kámo, zajímalo mě, kdyby do toho krále někdo hypl, tak tě doma je rošlape Robocop, nebo já nevím.
Brec asi není chudej, no, si dojel na nějakou akci, kde předvádějí technologie, televize a Brec tam šel s vlastním bodyguardským robotem, tak já nevím, no. Oni mají rozdělený, protože se děti budou vracet do školy, tak mají rozdělený, že jo, kvůli koronaviru prostě lavice a učitel zandál, aby to vypadalo jak autíčka, aby z toho nebyli ve stresu. Takže jsou teďka v autíčkách. To je hezký. To je hezký. Vlastně brm, víš co dělají, mají brmbítka a všechno je v pohodě. Cute. Triple v hamy. Cože? Počkej, co se tady teď děje, ochu? Triple... Co je za halus, jako? On to podletěl, on jde potom a ten ho zavalil. Tak to je vál. To jsou lagoři, bude. Dejte to ještě víc do extrému, ještě by tam měl třeba, já nevím, přilínou Spider-Man nebo něco. Insane Display Technology, ej, tohle už jsem viděl, ochu, někde, čekuj to. Co to je za válochu, to normálně žije v tom, to je krybička nějaká, co ti žije v tom. Říkám, počkejte, ochu, v budoucnosti to budou hologramy 3D televize, prostě to bude hejbat ze všech stran a kdo ví co, se bude kde dít, ochu. Tohle vypadá úplně hustě, ale. Taková valba. Tady máš chuť potom šáhnout a pohladit to, víš jak. Kaž to z boku. Tohle jsou netopíři, kteří samozřejmě visí hlavou dolů a někdo je natočil naopak a prej to vypadá jako nightclub gotů. To je válno. To je vál, tak kdyby prostě stáli, víš jak. Ty mě z toho úplně hrabe, hochu. Prostě naopak. Mají party, úplně tam slyším nějaký metal přísnej. Tak to vypadá trošku hrubě, ne? Si vylomil ten, že jo, to by byl v prdeli. Bez toho tesáku. To není tesák, to je vlastně, říkám tomu tesák. A jak ho má zlatý, tak vypadá jako dost krutě. Aceton vapor to clear a headlight. Nevím, co používá. Přijde mi to, jak kdyby prostě to bylo zamlžený a on na to pouštěl vzduch a ono se to odmlžovalo, takže to nemůžu zhodnotit úplně. Co dělá? Je zemětřesení. Zachraňuje. Jasný, dává je do bezpečí. Ty, a to je hrubý zvíře jak párek. Takový King Kong. Minule jsme viděli, jak si tam sjednal pořádek, ne? Úplně, ochu, to je hrubý zvíře. Co tam vyletí? Ty vole. To asi nejde jinak zkomentovat, ty vole. Si normálně valí s nima, normálně si valí s nima, ochu. To je dobrá rychta. Takhle to bylo ve starých animacích hudba, tyhle, to je trošku namakaný. Představa, že neumím ani na jeden ten nástroj, bude zhrát tak na 15 naraz, nebo co, nebo... Brá muzika. Co udělá? Buchne na to, ne? Okay. You guys remember what it sounded like out? No jasně. To je, ten má docela, myslím, že bych se mohl učit s odzvučením místnosti. Mm-hmm. Yeah. All right, we're gonna do it in here. You ready? Seeing how much of your everyday experience is really all about reflections of sound and not coming directly from the source. Tak jasný, no. Prostě tam není ozvěna. Vychytaný, ne? Tady taky, ne?
Mně to přijde jako ne něco nečekaného, protože už jsem párkrát něco takového se snažil udělat, takže... It actually can kind of throw your equilibrium off a little bit. Prý je nějaká ta nejtěžší místnost na světě a málo kdo tam vydrží nějakou dobu, tam právě to mají takhle vychytaný, ale to je nějaká fakt nejtěžší místnost na světě. A tam prej slyšíš normálně, jak ti v celém těle proudí krev a jako někdo to prostě vůbec nezvládne tam bejt. And your brain processes these reflections. Ale ono ten balónek není jako moc valba, ale teď, když přijdeš do té místnosti a když si stoupneš třeba do toho rohu, já tam mám roh taky odhlučněný a když tady byly jenom ty pěny, které mám ještě zatím, tak přišel do té místnosti a je hrozný ticho, že ti je nepříjemně na uších. Tady bylo takový ticho, že máš jako divný takový tlak na uších, víš jak. Žádná jako ozvěna, žádný hučení, něčeho prostě, je to zvláštní, myslím, že i mimo ten balónek se v té místnosti cítějí jinak úplně. It uses that information. You know if somebody's jumping up or walking up behind you. You know if you're right near a wall or something like that. Okay? To už jsem párkrát slyšel, že jejich tady ty kanály vodní mají tak čistou vodu, že v tom mají koi fish, ryby. Nevím, co to je drainage kanál, ze záchoda to asi není, ne? Nějaký prostě drainage po dešti, nebo tak něco. Cože? Japonští vědci vytvořili umělou inteligenci, která dokáže vizualizovat naše myšlenky. Cože? Co to je za bál? Co to jako udělá jako? Naše mysle jako projektor budoucnosti. Už by mohli udělat nahrávání snů a nevím, jestli bych se na to chtěl podívat. Pomůže nám to ovládat stroje tím, že si jenom představíme, co mají dělat, no, tak věřím tomu. To se, tenhle, ten to zadá jak párek. Hehe, džemínko. No zda pohodečky. Co změnil barvu obylem. To na ochu je hrozně zvláštní, to je jak když máš nějaký slis na hlavě. Ochu. Tak bych mu to vysrkl z té hlavy úplně. Ne, fuj, tebe, ani. Lup. Hotovo. Bacha, co když nějaká kapka odletí někam do nějakého přístroje, ochu? Tohle jako... Dámy a pánové, si trpíte mořskou nemocí i na vašem rybníce ve vašem městě, tak tohle vám asi nedoporučuji jako vaši práci, protože jen tak nedojdete na nějakou pevnou pevninu. Meteorit, normálně do pohody si natočil týpek. Krávo! Tyva, to je hrubý! One of the prettiest reticulated pythons in the world, far as I'm concerned. Her name is My Love. We hatched her about 9 years ago. She's absolutely beautiful. Ale jako krásnou pleť kůži má. Ale... Jako říkám, pěkný... Mořská nemocná rybnice, no. Myslím tím, jako, že nemáš rád vlny. Ale... Má pěknou kůži, ale... Can you see the rainbow or is it just me? She's beautiful. Krásný, ale ne, děkuji. Use Greenland for me example because look how much it just changes if you put it into Africa. Why is it this big? You could argue that obviously that is like the top of the map, blah, blah, blah. But where it gets really suspicious is when you switch these two. So if we move France, we'll see that, look, it's actually a lot smaller than we've been led to believe in the Democratic Republic of Congo. Right, look at the size of this. If you get it up. Look how big it is in Europe. What? Look at that. But that's what we're...
And that's what it... Why does no one else find this mind-blowing? O tom už jsem slyšel, že to je jiný než na mapě všechno. A ono asi musí být, jo? Nebo jak? Mě nám to dají tu vysvětlej. To je čokoláda. To nevím, jestli bude dobrá, jako podle té rozteklosti, já říkám, a na tohle mám jako šestý smysl poznat chuť čokolády. Mohla by být dobrá, ale nebude zase tak dobrá. Tak jo, kunibádi, díky moc za zhlédnutí tohohle videa, nezapomeňte hodit like, sdílet to mezi kamarády, sledovat mě na Instagramu, budu se na vás těšit zase příště. Ať se vám daří, přeju hlavně zdravíčko, lásku, mír v duši, fetipodoushop.cz a zatím čus.